Hovory z Loun na Country Rádiu. Country Rádio. Dobrý večer, vážení posluchači, tady Lenka Plačková. A Libuna. Prosím tě, neříkej pořád to vážení posluchači, to zní jako, že jsou vážený na váze a ty ostatní, že jsou balený. Počkej, no a co? Tak stejně to vážený je vždycky lepší než to balený a já si budu říkat, co chci. No, ty jsi zase nějaká chytrá. Jo, jo, to ty si myslíš, že jsi ze všech nejchytřejší. Nebudeš náhodou teďkon taky kandidovat na prezidenta, hele. Nebudu, ale budu volit to, co řekl, že by všem pidlovokejm sebral řidičák. Hele, kdo je u tebe pidlovokej? Mám jenom osmičky. A mimochodem, řidičáky berou jenom těm, co jsou barvoslepí. Já slyšela, že barvoslepí dřív nebrali ani na vojnu. Starý Šivejda se u odvodu ptal, proč nemůže jít na vojnu, když je barvoslepej, a oni mu prý řekli, že vůbec nerozezná zelenou od červený. No, no. A že by ve válce nepoznal, jestli na něj běží Němec nebo Kašpárek. Kašpárek. Hele, který kandidát na prezidenta to řekl, že chce brát řidičáky krátkozrakejm? Takový ten paťatej s krátkejma nohama má německý jméno. Tak ale to mají skoro všichni. Jako třeba Fiala, viď? Ten ne, ten nekandiduje. Ale německý jméno má, hele. Fischer, Schillerová, Hilscher, Klaus, Knorr, Středula. No, Středula. No. To je německý jméno jak bitch. Tak ten ne, no. No ale když už jsme to nakousli, tak koho by si teda chtěla za prezidenta? Já bych volila toho holohlavýho zpěváka R.A. Dvorskýho. Mně se hrozně líbí ty, co mají pod nosem knírek. Ty jsi blbá, ten už je dávno mrtvej. Nekecej, teď byl včera v televizi. Ježíši Maria, to byl záznam. Už je nejméně 50 let mrtvej, to jsi nikdy neslyšela. Mě to nikdo neřek, jak asi, když jsem nebyla na světě. Ale uznej, že nějaký zpěvák by byl dobrý. Mohl by všechny projevy zpívat, to bych je poslouchala i já. Jo, jo, ale to by bylo hezký, kdyby písničkou podával třeba zprávu o rozpočtu. No, nebo kdyby zpíval, že vyhlašujeme válku Polsku kvůli tomu povrchovému dolu. Ne, počkej, ještě lepší by byl Korn, jo, tak ten by v parlamentu ty projevy zpíval a ještě by přitom tancoval. Ale co, když jsme ukecali Ivana, aby kandidoval, ten by jim vyprávěl i frky. Tak počkej, to už dělá Zeman, že jo? Ale, ale Ivan by byl dobrý, protože bychom chodili zadarmo chlastat na hrad, jo? No, nemyslím si, ono se na hradě taky dost šetří. Říká mi Dietl z Plastic People, že když na hradě dělali po revoluci poradce, že Havlovi poradili, aby do Prahy pozval toho zpěváka Johnnyho Walkera. Jo, tak toho neznám. Jenom tu whisky. No takový ten holohlavej, co nosí paruku a slaměnej klobouk a je gay. Jo, tak ten se jmenuje Johnny Walker, ale Elton John. Jo, máš pravdu, Elton John. No a oni toho mentola Johna, když tady hrál, pozvali na hrát na večeři na španělskýho ptáčka. Aha. No a dali mu tam jen párek. A místo toho španělskýho ptáčka, tam prej chytil od někoho španělskou chřipku. No tak aspoň něco. Prej to chytil od nějakého španělského velvyslance, který mu dal pusu. A prosím tě, když má někdo španělskou chřipku, tak proč by to hned musel být Španěl? To je jako kdyby všichni, co jedli v bufetu ruský vejce, museli být Rusáci. Holky, moc kecáte, uveďte první písničku. Ano, pane režisére, pustíme na úvod písničku, která se jmenuje Tundra. Lidi nás mají za cvoky, že děláme poskoky, na létišti pracujem, zadarmo však cestujem. Jezdíme na čundry, do Ruska, do tundry, mají nás tam rádi, zeptejte se vlády, zejtra se tam šinem, malým Iljušinem. Je to éro malý, ale hrozně kalý,
Koukneme se do plánku, najdem naši zemřanku, čeká nás ta cina, jestli hrozná cina. Uloví nám sobola, pak nám přečte kokola, on má knížky tkrivý, prej už není živý. Lidi nás mají za cvoky, že děláme poskoky, na létišti pracujem, zadarmo však cestujem. Jezdíme na džundry, do Ruska, do tundry, nebe to nebojí. Lidi zase bojí, neberem si růžky, pak my jsme tam zvědli, když si lidi berem, pořád jenom žerem. Hrozně rád mám pelmeně, jsou jí maso neméně, ale vodka vede, ta nám nejvíc jede. My se vodkou střískáme, tím si Rusy získáme, prázdni se když byli, že už u nás byli. A jezdíme na čumry, do Ruska, do tundry, nás tam rádi, zeptejte se vládi, zítra se tam šinem, malým Iljušinem. Je to éro malý, ale hrozně kalý. Koukneme se do plánku, najdem naši zemlianku, čeká nás tam zina, jestli hrozná zina. Uloví nám sobola, pak nám přečte kokola, on má knížky krymí, prej už není živý. Milí posluchači, naším dnešním hostem není žádná známá celebrita, není to nikdo mediálně profláklej, ale je to velice zajímavá dáma, která nejenom, že žila s indiánama a taky jezdila s cirkusem, ale taky je to dobrovolná teta v dětském domově občas a vydavatelka paní Marie Blahová. Ahoj Maruško. Lenko, řekni to jméno ty, protože já neumím. Paní Marie Blahová, s kterou jsme se seznámili tak, že nás dostala do jejího kulturního centra zadarmo, aby jsme tam hráli a dělali za sebe šošky. Takže k tomu ti gratulujeme, Maruško. A jsme velice rádi, že jsme se tam podívali. A já děkuju vám, že jste mě pozvali sem a samozřejmě i za to, že jste přijeli podpořit děti z dětského domova. Tak Marie, ty jsi prostě kromě toho, že já teda ti budu tykat, protože už jsme se takhle seznámili, takže ty jsi kromě svých charitativních akcí měla neuvěřitelně zajímavý život, protože jsi se nějakým způsobem dostala k indiánům, ale k těm opravdovým indiánům. No, to mělo takovej trošičku zapeklitou cestu, protože já jsem jezdila spoustu let s cirkusem Humberto po světě a když jsme byli v Berlíně, když jsme tam stáli s cirkusem, tak jsem se tam čistě náhodou potkala s Gojko Mitičem, kterého jsem znala už. To je ten slavný herec, co hrál Vinetua. Nehrál Vinetua. Pierre Brice hrál Vinetua. Aha, tak Gojko Mitič hrál různé, Indiana. Hrál Indiány podle skutečnosti. Tak je informovaná. Indiánských filmech. No a protože Gojko je velkým milovníkem cirkusu, tak jsem ho pozvala samozřejmě do cirkusu na představení, aby si prohlídl zákulisí. Počkej, počkej, Maruško, ale ty od toho utíkáš, jako on tě tam balil prostě, ten Gojko Mitič. No tak to asi těžko, protože zrovna v té době měl zabalíno a dokonce i zaděláno, takže jsem byla... To se u chlapů nevylučuje. No, ne, tak v té době jsem byla teda mimo objekt zájmu, takže ho rozhodně víc zajímali lvi a sloní a to, co viděl v cirkuse, než moje maličkost. A co jsi v tom cirkuse dělala? Já jsem... Hadí žena, typu. Hadí ženu, no tak... Jak se na mě určitě podíváš. No ne, tak je to víc ano, byla, let, teď jsi starší dáma, ale nebo v krásném věku středním, ale tenkrát ano, prostě... Tenkrát jsem byla o 40 kilo mladší, to je pravda, ale v té době jsem tam dělala učitelku. Já jsem přišla k cirkusu jako učitelka cirkusových dětí, měli jsme v Maringotce školu a děti artistů a všech zaměstnanců cirkusu povinně chodili do školy, jako by chodili, kdyby byli u nás v republice. A když pak bylo potřeba, když už jsem tam byla delší dobu, tak člověk pomáhal tu,
tam s koňma, se slonama, kde bylo potřeba. Takže ty jsi nevystupovala? Já jsem přímo nevystupovala, ne. Ale cvičila jsi teda tygry? Ne, tak k tygrům jsem měla respekt, ale byli jsme kamarádky s drezérkou slonů Jindrou Jungovou, takže jsem se s ní furt motala v maštalí a když bylo potřeba, tak jsem občas něco v manéži pomohla. A šlápnul ti někde na nohu ten slon? Nešláp, oni si dávají pozor. Hele, a řekni nám teda, teď je takový obrovský téma, že jo, jestli ty cirkusy mají být zachovaný nebo nemají, prostě mnoho lidí je proti tomu, že mají pocit, že tam týrají zvířata, ty určitě tenhle pocit nemáš, tak zkus to obhájit nějak těm lidem, kteří prostě jsou proti tomu. No, zaprvé proti tomu jsou lidi, kteří v životě v tom cirkusu nebyli, dechali se napálit různýma těma zelenýma a ochranářema a vším možným a papouškujou nesmysly. To je jedna věc. Druhá věc, kdybych si mohla vybrat, tak bych chtěla být lvem nebo slonem v cirkuse, protože tak dobře, jako zvířata, třeba u našeho cirkusu Humberto, se nemají zvířata nikde jinde, určitě ani ne v zemědělství nebo v zoologických zahradách, protože ráno se vstane a první, co se jde udělat, že se obhospodaří zvířata, nakrmějí, vyčistí se všechno, co je potřeba a pak teprve jdou snídat lidi, tak jak to bylo za stará nebo za starých dob ještě v hospodářství. No dobře, a je ten tygr tak strašně šťastný, že se jde skočit tou hořící obručí? No tak hořící obručí už se neskáče minimálně 30 let, to už tak jako... to jsem opravdu dlouho nebyla. Ne, to už není pravda, ale pravda je ta, že... Lenko, ty bys tam mohla skákat hořící obručí, teď mě to napadlo, to navrhnu Ivanovi. Já v pohodě, ale to by bych chytla, ne, já budu držet tu obruč a ty z ní budeš skákat. Ne, ale tam je důležitý, že nikde se zvířata nedrezírujou tak, jak to někde ukazujou v nějakých filmech, prostě násilím. Ty zvířata jako malí, jako mláďata se berou třeba konkrétně u těch lvů nebo tygrů se berou do klece a oni si tam v podstatě s těma dospělejma a s drezérem hrajou. Dostanou masíčko, když vylezou na stoličku, když na ní vylíst nechtějí, no tak na ní nevylezou, sednou si někde a dají najevo, že je to nebaví. A tyhle ty zvířata, který teda dají najevo, že je to nebaví, tak už se do manéže neberou. Nikdo je nenutí. A takže se utratí, jo? Na maso. Ne. Ty potom jdou do chovu, protože pak z nich můžou... No, do chovu nemůžu jít, přece takovýhle nekvalitní zvířata, který se nedají vychovat. Ty jsou naopak, proč by byly nekvalitní? Lenka má blbý otázky. Když se nedají vychovat, když nejsou vhodný přece pro tu drezuru. To neznamená, že třeba od matky, která tu drezuru dělala a dělala ji ráda, musí být všechna zvířata, všechna mláďata prostě ochotná a nadšená tu drezuru dělat. Tak jako, když si já nevím. Tak jako tvoje děti jsou třeba chytrý a je to hrozně zvláštní, když se podívám na tebe, viď? Protože právě mají tu správnou drezuru. Takže mají tvoje geny. Samozřejmě jde o toho... Co to je úplný úkaz, ona má tak chytrý dvě děti, to nikdo nechápe vůbec. To, já to taky nechápu. Se spletli tý porodnice a oni jsou jí dost podobní. Tohle se dá říct asi tak, že když se zpěvákovi narodí tři děti, tak dvě třeba zpívají a třetí ze sebe nevydá hlásku. No, ale přitom ty geny má stejný většinou. Teda pokud nedošlo k nějakým... Ale většinou ten třetí, co právě nespívá, už nejde do toho chovu, že? Do chovu jdou ty, co zpívají. Prosím tě, a řekni nám, jak teda probíhá vlastně ten výcvik toho zvířete od malinka? Jak to jako je to za piškot, jako se to dělá u psů doma prostě? Asi že... přesně, za piškot, když u té hlvů to není za piškot, ale většinou za kousek masíčka. Za ručičku. No, za kousek masíčka, který třeba se dá na tu stoličku. No a on, když má na to masíčko chuť, tak si na tu stoličku vyleze. Drezér ho pochválí a dá mu ještě kousek masíčka. A to zvíře pochopí, že ano, že se po něm chce, aby si na tu stoličku sedlo. To je jedna věc. A druhá věc. A ty biče, ty se nepoužívají. Ty jsou tam jen na okrasu. Ty jsou na okrasu tím bičem, stejně jako u koní, tou šambriérou. Nikdo ty koně nemlátí, to je jenom pro ten zvuk, ale toho zvířete se to nikdy nedotkne. Hele, a jak se to dělá, když se potom bleší cirkus, tak jak se cvičí ty blechy?
Ta masíčko asi na lavičku, to je k ničemu. My jsme byli odblešený. Ten bleší cirkus je měl Ivan v Písničce, to neexistuje. Ale existuje, když se na to chodí a platí se velký peníze, aby si viděla to tu blechu. Určitě. Přesně skákat do vodotrysku a pak zpátky do srdíčka. Já nevím, my jsme odblešený, takže jak se to dělá v bleším cirkuse, nevím. Ale co bych ještě řekla právě k těm lvům nebo k těm zvířatům v drezuře. Třeba v zoologické zahradě, když je zvíře v přírodě, tak třeba ten lev 12 hodin, 14 hodin denně loví. Pak baští a zbytek prospí. Nebo naopak, podle toho, kolik má potravy. Kdežto v ty zoologické, tam dostanou ty lvy, nebo ty, všechny ty šelmy, žrádlo přímo pod hubu a pak nemají co dělat, tak se nuděj. A tím vlastně tak trošku degradujou. Kdežto v tom cirkuse, tím, že oni jdou dvakrát denně do ty manéže si pohrát, tak je to jakoby psychicky nebo mentálně nabíjí a dává jim to prostě možnost nezakrnět. Prostě něco dělat. Já taky si myslím, nebo takhle, já u nás před barákem každý rok tak dvakrát říká přijel nějaký cirkus a byly v tom teda dost rozdíly. Jako nemyslím, že by tam jsem viděla někdy, že by trápili zvířata, to vůbec ne. Ale myslím v tom programu, že některý měli prostě ten program fakt neuvěřitelný, jako třeba Umberto, a pak tam byly různý malý cirkusy, kde bylo vidět, že tak jakoby přežívají, že to je takový těžký i jakoby z těch lidí. Z těch lidí, co nevzali do Umberta, tak si udělali. To je právě ten problém, třeba teďka po revoluci, protože do revoluce se dělaly takzvané přehrávky, vy to určitě znáte taky, nebo ty ne, protože ty seš mladá, ale... Já jsem taky mladá, taky neznám. Taky neznám, ale pan Mládek určitě ví, co jsou to přehrávky, kde se prostě rozhodovalo o tom, že kdo může vystupovat a kdo nemůže vystupovat. A vlastně, možná u toho cirkusu to ale, Maruško, fungovalo, ale jako když se podíváš na to, co bylo v český pop music nebo vůbec, tak tam určitě v těch přehrávkách nikdo odborný neseděl, člověče. Jo, tak nebo možná vystupovali hlavně ty, kteří byli komunisti nebo prostě byli prostě žovaní. Ale to se prostě rozdělilo, že jo? Ale dobrý. Uznávám, že asi v tom cirkuse bylo prostě vidět, kdo byl opravdu umělec nebo artista. Nebo... Hlavně tehdy jsme měli 3 státní cirkusy. Praga, Slovan a Humberto a nikdo jiný s cirkusem nejezdil. To znamená, že ty, který byli kvalitní, ty v cirkuse vystupovali, který kvalitní nebyli, tak dělali, já nevím, třeba v Luna Parku. Když to teďka po revoluci, kdy se to všecko uvolnilo, tak každý vlastně, jak se říká, komedián si chtěl udělat vlastní cirkus a ono potom, když 2 hodiny se díváte na 3 lidi, jednu opelichanou kozu a nějakýho křečka, tak je jasný, že to potom dobrým cirkusům dělá a špatný jméno. Ona taková koza, co letí hořící obručí, tak to je špatný pohled. Tak si pustíme nějakou písničku, aby jsme to odlehčili. Co ti pustíme? No určitě Jožin z Bažin. Tábořit Škodou 100 na Oravu, spěchám, proto riskuji, projíždím přes Moravu, řádí tam to strašidlo, vystupuje z Bážin, žere hlavně Pražáky, jmenuje se Jožin. Jožin z Bážin močálem se blíží, Jožin z Bážin k vesnici se blíží, Jožin z Bážin už si zuby brousí, Jožin z Bážin kouše sa jerdousí, na Jožina z Bážin koho by to napadlo, platí jen a pouze práškovací letadlo. Projížděl jsem dědinou cestou na Vizovice, přivítal mě předseda, řek mi u Slívovice, živého či mrtvého Jožina kdo přivede, tomu já dám za ženu dceru a půl jezede. Jožin z Bážin močálem se blíží, Jožin z Bážin k vesnici se blíží, Jožin z Bážin už si zuby brousí, Jožin z Bážin kouše sa jerdousí, na Jožina z Bážin koho by to napadlo, platí jen a pouze práškovací letadlo.
předsedo, letadlo a prášek, Jožina ti přivedu, nevidím v tom háček. Předseda mi vyhověl, ráno jsem se vznesl, na Jožina z letadla prášek pěkně klesl. Jožin z Bážin už je celý bílý, Jožin z Bážin z močálu ven pílí. Jožin z Bážin dostal se na kámen, Jožin z Bážin, tady je s ním amen. Jožina jsem dohnal, už ho držím, johoho, dobré každé love, prodám já ho do zoo. Náš dnešní host Maruška Mrahová má pusu od ucha k uchu. Evidentně se jí písnička líbila. Je to tvoje oblíbená, Maruška. Ano, od samého začátku miluju Jožina z Bažin. A musím se tě zeptat, zamluvili jsme ty Indiány, jo? Tak probrali jsme cirkus, ale ještě jsi teda byla u Indiána, že ty jsi jela do Ameriky za Indiánama. No, k tomu došlo tak, že vlastně, jak jsem tam mluvila o tom Gojko Mitičovi, tak on tehdy přebíral po Pieru Brisovi roli Vinetouva v Bad Segeberku, což je velká přírodní arena, kde se hrajou různý májovský příběhy jako divadlo. A tam se mě děsně líbilo a začala jsem tam dělat pro ně, protože jsem v té době měla už nakladatelství, dělala jsem pro různé redakce knížku, která se jmenovala Vinetou vizi jiných Kenen. Pak to vyšlo v češtině jako Vinetou, jak ho neznáte. A tam mě právě oslovil jeden Američan, David Thompson, který byl z Oklahomy a byl to vlastně nějaký představitel Native American Center, a který, když viděl ty moje texty a to, co jsem tam dělala, tak mě nabídnul, jestli bych nechtěla přijet do Ameriky a jezdit po indiánských rezervacích a udělat něco podobného, co jsem dělala v tom Segebergu, očima Indiány, očima bělocha, ale ne Američana, protože Američani mají k těm Indiánům takovej trošičku záporný vztah. No, mně se to líbilo, tahle nabídka, tak jsem říkala, takže to zkusíme. Takže jsem tam odletěla, byla jsem tam 2 měsíce, jezdila jsem po Oklahomě, po Novém Mexiku a po Arizóně. Navštívila jsem asi 8 kmenů, dělala jsem si takovej základní přehled, vrátila jsem se domů, něco jsem zpracovala. Naučila jsi se je skalpovat? No, to běloši neskalpovali, oni skalpovali. Tak no. Dneska by se to hodilo někoho skalpovat. No, dneska bych skalpovala. Ukaž, nemáš parotu? Nemám. Dneska bych skalpovala o 106, ale tehdy jsem tam málem jednoho oskalpovala, ale trošičku jinak, protože Indiáni spíš věří. Spíš vykastrovala, ne? No, to už vůbec ne. Ale totiž to skalpování je ne o tom, aby člověka zabili, ale Indiáni věří, že duše člověka sídlí ve vlasech. A pokud mu vzali skalp, tak mu vzali vlastně jeho duši a tím, aha, on sice mohl žít, ale byl jako prostě bez duše. Byl bez duše, byl, ano. Byl trochu i bez hlavy. Ale... No, a což já jsem nevěděla, a byl tam jeden takovej pěkný Indián a já jsem si chtěla, měl vlasy až po záda, že jo? A já jsem si je chtěla takhle to, no, ale to jsem málem dostala facku, že na vlasy se nesmí sahat, protože bych mu mohla sebrat z vlasu duši. Je, což jsem nevěděla. Tak v tohleto čeští muži nevěří, že? V tohle čeští muži tam se nesahá na vlasy, čeští... tam se sahá trošku jinám. Český muži ale vědí, to kde asi nebudeme duši teďka rozebírat. No a co jsi tam zažila u těch Indiánů, jako byli k tobě přátelský, nebo teď oni jako moc asi nejsou nadšený z bělochů, ne? Nejsou nadšený z bělochů vůbec, ale když potom zjistili, jako co dělám a proč to dělám a měli možnost si potom už přečíst některé ty moje texty. Oni uměli, a ty jsi to psala v angličtině, jo? No, já jsem to psala v angličtině a oni v 90% anglicky umějí, protože většinou, kromě třeba Navahů, který mají obrovskou rezervaci a ti starší lidé prostě anglicky vůbec neumí, tak většina těch Indiánů chodí do kmenových škol, kde je základním jazykem angličtina a pak teprve někde, kde se ještě zachoval kmenový jazyk. Aha.
Takže jako s tou angličtinou nebyl problém. No a oni pak, když zjistili, že vlastně nejsem proti ním, že nepomlouvám, že spíš se jim snažím podpořit a ukázat to, co vlastně z jejich kultury ještě zbylo, což se běžně Američani snažili jako ututlat, tak naopak si mě předávali z kmene do kmenu, protože když jsem někde byla, říkala, jo, můj bratr tamhle je náčelníkem tamhle v tom kmenu a to bys o nich taky mohla napsat, oni jsou zajímaví a oni tě tam uvítají. No a takže pak, když už jsem tam byla třeba, já nevím, po pátý, po šestý, tak už jsem tam šla spíš jako štafeta, když jsem se o nějakým kmenu něco zajímavého dozvěděla, tak už jsem se tam nemusela jakoby vnucovat, ale vždycky jsem to někomu z těch už známých řekla a on mě tam doporučil. A ty jsi potom o tom sepsala nějakou knížku? No, napsala jsem 4 knížky, které se jmenovaly Indiánská zastavení, Indiánská ohlédnutí, Indiánská putování a Indiánská ještě něco. A to je soubor těch jejich kulturních tradic, nebo jsou to jako příběhy? Ne, to je v každé ty knížce je 10 různých kmenů, kde je povídání s náčelníky, s běžnými lidmi, jsou tam některé příběhy, je tam na každé stránce je vlastně fotka, takže je to i obrazově zajímavý pro lidi, který prostě zajímá tahle problematika. Tahle tématika zajímá. A nezaujalo tě to natolik, že by se třeba myslela, že tam zůstaneš s nima žít, jako spousta Evropanů odchází? Ani jsi se tam nezamilovala, ty Indiáni jsou hrozně hezký, ne? No, tohle necháme taky bez odpovědi. Marie, tak ty nám se prozradíš, člověče, to nám může říct, že jsi se zamilovala do Tašunky Sapá. No, náhodou, Tašunko Sapá byl Vietnamec, takže... Tašunko Sapá byl Vietnamec, jo. Jako ten herec? Ten herec, co hrál s Videtouhem, Tašunka Sapá, to byl mladý Vietnamec. Hele, a ty koně, ty byly americký, nebo ty byly taky evropský? Ty byly jugoslavský koně. No, záleží na tom, který. V tom prvním Vinetovi tam byly vlastně koně z Chorvatska, protože nebo tam, co se natáčelo v Jugoslávii, kdežto ta desetidílná série o Vinetovovi, která se natáčela v 90. myslím druhém roce, ta se natáčela v Novém Mexiku a to už byly vlastně... Opravdický... To by byl nesmysl tam vozit americký, chorvatský koně. No a hlavně i kompárs, tam byli skuteční Indiáni, kdežto v tom Chorvatsku to byly vlastně... Ale o co byl ten chorvatský hezčí, co? Nám to nějak sichtově bližší. No jo, no, tak je to jasný, to je, ten původní Vinetou, ten nemá chybu. Hele, a zažila jsi tady mezi těma Indiánama nějakou pořádnou drsňárnu, jakože by ještě třeba nějaký ty jejich tradice byly, že vůbec... Že by třeba napadly jeden kmen, druhý a šípy a tak. No tak tohle zase je taková spíš májovština, protože... Oni se nenapadali jako šípama a tím kvůli běžným věcem, že by to. Tam vlastně jediný spor mohl být kvůli náboženství, ale to už teď není, protože oni v podstatě respektujou víru toho druhýho, protože co kmen, tak to většinou je trošku... Oni mají víc bohů, ne? No, víc, spíš duchů nebo stvořitelů, ale stvořitel je jeden a oni mu říkají velký otec, je to stvořitel, ale oni se nikdy kvůli tomu náboženství prostě nebijou. A území a takovýhle věci to neřešili, jo? Území neřešili, řešili spíš třeba jméno Apache. To je z Ježiško, to teď si nespomenu, z pueblanskýho jména Apáchu, což znamená nepřítel. A ty Apačové, protože s těma pueblanama byli sousedi, tak oni jim kradli úrodu, dýně, kukuřici. Počkej, kdo komu? Apači. Indiáni bělou. Pueblům. Pueblanům. To byli taky Indiáni. A ty Pueblani, protože oni mají velice dobrý takový matriarchální základ tam. Tam se mně to teda moc líbilo, protože... Tam vládnou ženský, jo? No, tam, co je v domě a dětí,
patří a dům patří ženě. Co je pole, co je na polí, práce, to všecko patří muži. Ale když muž sklidí to obilí a doveze ho do baráku, tak už patří ženě. To je moc dobře udělané. A jsou rozvody u Indiánů? No tak rozvody... Rozcházejí se jako taky? No kam by ten chlap šel, když ten barák je tý ženský, že? No, tak, jiný, ale no. Tohle je jenom... Na pole může. Do jinýho týpí. Tohle je jenom v Pueblanech týpí používá, tak já nevím, desetina Indiánů to týpí nepoužívají. To je zase... jako takovej trošku jiný. My prostě o těch Indiánech vůbec nic díky tomu Vinetovi nevíme. Oni to tak jako celý pokazili, že a je pravda. To jsem jaký ale pokazili, slyši... víme těch 10%, tak je důležitý. No ne, právě víme věci, které nejsou pravda. Nebo si 10% má TP, to je fajn. No a 90 má baráky? Nebo normálně zděný domky. Normálně ty... ne, protože někde jsou vikiapy, někde jsou dlouhý domy, někde jsou vigvamy, kde jsou chýše. To záleží na tom, který no, kmen. Iglu, ty na severu. Na severu, že jo, ty inuiti, ty mají iglu. Takže vlastně to jejich obydlí, a to je přesně to, co třeba bylo v těch Vinetouovských filmech, čemuž se tam, když jsem jim teda ty filmy tam pustila, tak se tomu děsně smáli, protože samozřejmě žádného Vinetoua neznali, ale... Počkej, to není skutečná osoba? To nikdy neexistoval žádný Vinetou? Já myslím, že Vinetou je jako Ježíš v naší kultuře tam. Ne, ale třeba se smáli v těch filmech, protože, že jo, Vinetou, týpí, totém, loď. No tak... Ty mi opravdu všechno pokazíš, že? Jo, ale my radši tě za chvilku zastavíme, pustíme si písničku. Počkej, ale Mšoči byla, ne? No, to mi neříkej. Ve filmu jo. Tak my ti pustíme písničku Indián. No tak to je paráda. Bláhový byl mínění, že v naší hospůdce nic není k vidění. Hele, a dneska z kraje večera z rovnováhy dostal mě docela neznámý, nenápadný pán. Saku tvídové sedí zády k nám. Je to prý pravý Indián, řek mi to vrchní Kristián. Už jako mladý čtenář toužil jsem po tomto setkání. Byl jsem tenkrát takhle malý capar, co povídám, takhle malý jsem byl. Netušil jsem tenkrát, že ji uvidím až za tolik roků, roků. Indián, to jsou hosti k nám, vodu ohnivou, já mu objednám. Je to přece přítel bělochů, je to přece přítel Indián, Indián. To se mi snad zdá autogram, a na tácek mi dá za významný dnešní den pokládám. Chápejte, je to přece první můj Indián. Posloucháte Hovory z Loun. Milí posluchači, naším dnešním hostem je Marie Brahová, takovej skoro Indián, skoro cirkusák. Marie, bavili jsme se teda o tom, že je mnoho mýtů ohledně Indiánů. Ano. Ty jsi se k těm Indiánům dostala díky tomu Gojko Vytyčovi a ten jako tě tam dostala, pokud jste se neviděli? Ten Mytič, ne Vytyč.
Mitič, jsem říkala Mitič, a ty mi nerozumíte vůbec. S Gojko Mitičem jsme se vídali 14 let v Batce Geberku, kam jsem jezdila vždycky na měsíc. A Batca Geberku, to je jaký světa díl? To je ona neví, Lenka. Batce Geberk je v Německu nad Hamburkem, je tam velká... Není to daleko. Velká arena. To je taky německý jméno, Batca Geberk. Asi jo. Lenka ta by mohla mít vysokou školu, klidně. Ale v Německu. Když už jste se vrátili teda k tomu Gojkovi, tak s Gojkem mám jednu takovou parádní historku, která se sice netýká přímo indiánů, ale když jsme dělali v tom Segebergu, tak v té době jsem ještě měla nakladatelství, dělala jsem různé ruční práce a jednou jsem potřebovala namalovat labuť. A furt to bylo jako husa, nešlo mi to vytvořit. A když jsme potom měli jeden den volno, tak jsem říkala, zajdu si do toho malého obchoďáčku, tam určitě bude někde něco na obrázku, na povlečení. No a cestou jsem potkala Gojka. Říkám, hele, jdu, potřebuji něco zjistit v obchoďáčku, nejdeš se mnou? Jo, jdu. Tak jsme šli spolu do obchoďáku. Já tam přijdu, taková paní starší, tak se jí ptám, že bych potřebovala vidět labuť. Ona se na mě tak zaškaredila a odešla. Říkám, no to je, co se paní nezdá. Tak tam vedle stál takový mladý prodavač. Tak jsem se ho ptala, jestli by mě mohl ukázat labuť. Se na mě tak podíval, zapířil se a odešel. A najednou se ohlídnu a vidím, že ten Gojko se drží hodně daleko ode mě. Tak jdu k němu. Říkám, co je? On mě říká jenom, pojď ven. Tak jdu ven a on říká, prosím tě, co vlastně scháníš? No tak mu se říkám, potřebuju obrázek labutě, abych to mohla namalovat. A on mě povídá, no víš, ale labuť se řekne švan a ty celou dobu říkáš švanc a to je pánský přirození ještě v tom takovým trošku nehezkým pojetí. Tak už jsem do toho nikdy víckrát nešla. A co jsi teda namalovala nakonec? Pak místo labutě jsme tam dali nějaký... Husu. Já už nevím co, no prostě labuť jsem pustila z hlavy po tyhle příhody. Tak tohle to slovo si konečně zapamatuju. Já mám s tou němčinou problém, ale tohle slovo si budu pamatovat. A ještě, že jsi nebyla v Rusku, tam by neváhali. No, tak... To už je o něčem jiným. No, ale jinak s tím Gojkem jsme se... Teda v Americe jsme se nesetkali, protože on tam jezdil jindy, než když jsem tam jezdila já, ale vždycky jsme si pak o tom povídali a já jsem mu doporučovala, co jsem viděla zajímavého a on zase mě doporučoval, kam bych mohla jít. Ale protože on tam jezdil hlavně do Los Angeles, do těch různých studií, kde se o indiánech točilo, tak tam jsem teda moc společného neměla, akorát, že jsem nějaký čas spolupracovala, když se natáčela doktorka Quinová, protože to byl první americký seriál, který ukázal historii indiánů v pravém obraze, tak jak to skutečně bylo, jak je ničili, jak je prostě chtěli bílí zlikvidovat. A proto se... Taky se jim to podařilo. Taky ne, se jim skoro. To téměř podařilo. A takže to byl vlastně jediný takovej realistický obrázek těch indiánů. A je pravda, že indiáni mají velký sklon k závislostem a že je vlastně pro ně hrozně nebezpečný jako alkohol a tak dále? No, alkohol pro ně nebezpečný je, protože jejich tělo ho nedokáže tak zpracovávat jako tělo bělochu, ale s tou závislostí je to trošku jinak, protože ve kmenech, kde mají dobrou kmenovou radu, kde se o ty lidi starají, kde ty lidi mají práci, kde mají co dělat, tak tam prostě žádná závislost není, protože lidi nepotřebujou. Ale tam, kde ten kmen nefunguje tak, jako, jak by měl, no tak tam ty lidi nemají co dělat a prostě od rána pijou. Hele, a co je v té dýmce míru? V té dýmce míru je tabák a zase není to dýmka míru, ale je to něco jako u nás, když kněz používá třeba kadidlo a vykuřuje.
Takže vyhání tím duchy, jako ne. Nebo blbou energii, nebo co? Ne, ne, ne. Ten dým, který jde z ty dýmky, jde vlastně ke stvořiteli a veškerý ty modlitby a aha, to, co oni dá. To je pošta. To je vlastně pošta, no. Ne, pošta. To je pošta. A tak prej tam není tabák, prej tam dávali jako různý omamný látky, jako betel nebo marihuanu. Do tohohle ne. Do kterého tohohle? Co jsi měla ty? No ne, myslím jako do těch katlenajtových dýmek, které jsou vlastně u nás označovány jako dýmky míru, jinak jsou to teda modlitební pomůcky, tak do toho se nikdy nic takového nedávalo. Takže nejdřív se pomodlili s tabákem a pak se do toho dali haš. No, právě to jsou zase další věci, protože do dýmek se teda žádný hašiš nedával, ale oni, když dělají celonoční obřady, vlastně kdy se sejde celý kmen a modlí se zase k těm stvořitelům, tak se sedí v kruhu v týpí, ten kruh nesmí celou noc nikdo opustit a celou dobu po tom kruhu koluje láhev s nápojem, kterým zase něco, jako by se dalo říct u nás svěcená voda, který každý si trošičku cucne, je to teda děsně hygienický, protože tu jednu flašku každý oblemcá aspoň 4x. A do toho se právě dávají různé omamné látky. To znamená, že oni potom třeba ve 4-5 hodin ráno, kdy začne svítat a jde se vítat slunce, už jsou tak pěkně v tranzu, že v tom slunce vidějí svoje předky a podobně. A co to je za omamné látky, jako co se tam dávají? To přesně nevím, protože když jsem se na to ptala, tak oni mě řeknou, jo, to tamhle roste a tamhle roste. Takže jako byliny nějaký. Jako prostě místní byliny, ale rozhodně to není jako hašiš nebo kokain nebo takovýhle. A to je taky bylinka, ne? Tak je to proč taky by asi je bylinka, ale oni to mají, oni už to znají po těch letech. To znamená, vesměs jsou to byliny, které tam rostou. A s těma bylinama u nich je to vůbec takový zvláštní, protože kolikrát třeba jsem tam jedla dobrý jídlo, dobře kořeněný maso a když jsem se zeptala, co to je za koření, jo, to tamhle roste v koutě. Ale nevědí, jako nemají jména, jo? Tam. Ne, takže tak prostě tohle uškodne. Takže to mají opačně, ty zase vidí, kdy to nejdeš v regálu, že jo, ale kde to roste, to nemají tušení. No. To je pravda, Lenka ta vůbec nemá o ničem tušení. Já vím, jak to chutná a jak to vypadá v tom pytlíku. A v který uličce za rohlíkama to je. Setkala jsi se tam s nějakou nadpřirozenou věcí, jakože jsi si to neuměla vysvětlit, jakože by se ti stalo něco. Když jsi dopila to čtvrtý kolo té léčivý vody. Ne, ale prostě, nevím, jako mě ty indiáni celkově takový mytický téma mi přijde. A že oni jsou, jak jsou spjatý s tou přírodou, tak se jim určitě děje mnohem víc věcí, které třeba my úplně nechápeme, že jo? No, jim asi ano, nebo nevím, protože oni tomu věřej. Jasně. To je jedna věc. Druhá věc, co se týče, jak jsem mluvila o tom obřadu, tak já jsem teda jako to vždycky dala kertum, ale nikdy jsem si necucla, protože jsem potřebovala, abych o tom mohla psát, tak jsem potřebovala vidět ty lidi. A no, taky jsi to musela prožít, ne, ale Marie, to jsi si měla dát. Ne, to jsem nechtěla, ale pak jsem byla ještě na několika obřadech přímo jako v domech, soukromých obřadech, kde se nepilo teda nic takového, akorát se tam nakuřovalo různýma vůničkama a jako co viděli oni, nevím, oni prostě to brali jako modlitbu nebo jako mši tady u nás, ale na mě to nepůsobilo nijak jakoby mysticky. Neviděla jsi žádnou babičku, prostě prababičku, někde v zrcadle, nic. Ale Majko, když bys měla srovnat ty dvě období, co jsi byla u indiánů, co jsi byla v cirkuse, tak co na tebe víc zapůsobil? Oboje, protože jsem to tak jako docela pravidelně střídala, takže jsem chvíli žila tam, chvíli tady a ty cirkusy vzhledem k tomu, že ty se asi mě zapsali teda pod kůži víc, protože s nima dělám doteď a třeba takovej Hinek Navrátil, který je ředitelem cirkusu Humberto a kdykoliv pomůže, když potřebujeme pomoc s dětma z dětského domova, tak jako to nemá chybu a rozhodně teďka, kdybych si měla vybrat, tak si asi vyberu ty cirkusy. Ale mohla by se Zdeňkovi Navrátilovi se tady objednat pro ně nějakou písničku. No a máte něco o cirkusech? Máme kaučukovou, tak my ti, Marie, děkujeme, pustíme ti teď písničku. Doufáme, že tvoje povídání bylo pro posluchače zajímavý a budeme se těšit na tebe někdy příště. Měj se krásně a díky. A ať se daří. Vy taky, děkuju za pozvání, ráda jsem si s váma popovídala. Country Radio.
parku se konala porada v cirkuse, zda vystoupí dnes hadí žena kaučů koválů. Direktor se rozčiluje, aby jí vzal ďas, když máme teď premiéru, chytnej i šias. Hadí žena řekla dost, sama vím, co je má povinnost, nevyšplouchne starou partu kaučů koválů. Převlékla se do trenírek, zatla špičáky, nastoupila do manéže pobavit diváky. Porada v cirkuse, jak vytáhnout ti ze žebříku kaučukovou lů. Když se chudák proplétala s chorou páteří, uprostřed jí v zádech křuplo direktor láteří. Hadí žena řekla dost, sama vím, co je má povinnost, nerozhřešou žebřík vinou kaučukové lů. I se žebříkem v nemocnici si to odležím, ani nechci lůžko, stačí někde na chodbě opřít šikmo o zeď kaučukovou. Lidé nám píší. Tak kdo pak nám to tady zase píše? Vemu ten dopis z vrcholku té hromady. Z hromady, ze všech tří, veď. Píše nám nějaká paní Šarvátková z Kolína. Hmm. Milá děvčata, jsem už stará Šarvátková z Kolína. Nikam nechodím, protože mi dělá potíže chůze. Na televizi se nedívám, protože mám potíže s očima. Tak se jen dívám na rozhlas. S hrůzou sleduji všechny zprávy o covidu a doslova mě vyděsilo, že když někdo z rodiny to dostane, že budu muset mít 14 dní izolaci. Pro jistotu jsem nakoupila plnou tašku izolace, aby mě můj dědek mohl s ním případně omotat. Strašně se toho bojím, jsem hrozně chlupatá. Co? A když to dědek začne ze mě odmotávat, asi umřu bolestí. To chápeš, věřila bys, že může být někdo takhle. Nebo si z nás dělá srandu, no ta paní. No tak nedělá, jo? Nedělá, protože hele, chlupatý lidi prostě nemají smysl pro humor. Můj minulý manžel byl chlupatý jako medvěd a vyprávěl mi jen hrozně blbý vtipy, hele. Fakt. A přitom jinak s ním byla sranda. Jednou jsem s ním byla v zoo, hele. On měl jenom kraťasy a dílko. Takže všichni zvířata viděli, jak je chlupatej. A jen co ho zahlídli, hned začali všechny strašně vrtět ocasama. Hele, nejvíc vrtěli opice a medvědi. Jo, a když ho viděl vosel, no to tady vůbec nemůžu říct, co se mu stalo. Asi na něj všechny chlupatý zvířata dostali chuť, no. Asi ano. Můj první manžel byl taky strašně chlupatý, jako medvěd. A musela jsem ho každý ráno celýho učesat. Ježiš. No fakt? Nejvíc je vždycky zacuchaný ty záda. Jednou jsem ho celýho ostříhala, ale to jsem si dala, ty. Vyrostly mu pak ještě dvakrát další a zavý. Prosím tě, já to si ho celýho ostříhala normálním holícím strojkem. Jak dlouho si to dělala? To jsi měla opatřit nějakou malou sekačku, ne? Vidění. Pak když je potkám, je tak ukloní se mi, sklopí jen oči a pak se za mnou točí. Tidi, tudu, tada, juj, tohleto baby, tak se mi zdá, v mrkacích panách, že nevyžívá se už, srdce.
srdce mi buší, ono snad lásku tuší. Možná, že to je jen moje zdání, má jen slušné vychování a proto kladí. Stvořile se všem starším pánům, zřejmě za mou pleší dívat si těší. Znám jedno baby dle vidění, pak když je potkám, je tak ukloní se mi. Sklopí jen oči a pak se za mnou točí. Tadí ta da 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 da. Že to je jenom moje zdání, má jen slušné vychování a proto kladí. Stvořile se všem starším pánům, zřejmě za mou pleší dívat se ji těší. Znám jedno baby dle vidění, pak když je potkám, je tak ukloní se mi. Sklopí jen oči a pak se za mnou točí. Milí posluchači, my se s vámi rozloučíme krásnou zimní písní. Přejeme vám krásný suchý únor. Lenko, a budeš mít suchý březe. Únor. Lenka ta nezvládá suchý únor. Vy si ho dejte, milí posluchači, ať můžete mít zase krásný mokrý březen. Přejeme vám krásné počasí, jděte na hory a k tomu vám pustíme úžasnou inspirativní píseň Ivanovu ve Špindlerově mlýně. Pa, pa. Naschledanou. Ve Špindlerově mlýně, tam překrásně je v zimě, když je zákaz vycházení. Ta zpráva horské služby vždy vyplní mé tužby, je jak něžné pohlazení. Pěkně v teple pohlednice napíšu všem známým, zahraju si dámu. Ruce, nohy u kamen ve společenské místnosti těžko sobě zlámu. Je to ale rána, nad mojí hlavou zrána se stáhla mračna zlověsná. Je úplně už jisté, že dnes je nebe čisté, mě čeká loučka pověstná. Prožiju den ponížení, posměchu a mořin, proč večer není blíže. Však při vstupu do lyžárny se obličej můj rozáří, sláva ukradli mi líže. Teple pohlednice napíšu všem známým, zahraju si dámu. Ruce, nohy u kamen ve společenské místnosti těžko sobě zlámu.